začíná tam Jindřichův Hradec, jenže poprosím o krátké zhodnocení zápasu trenéra Josipa Fojta. Gratuluji domácím k zasloužené výhře, hlavně za, dá se říct, za tři čtvrtiny si ji jednoznačně zasloužili. My jsme byli konkurenceschopní snad akorát v té druhé čtvrtině, kdy jsme si mohli myslet, že bychom v tomhle utkání měli šanci na vítězství, ale to Ústí rázně utnulo ve třetí čtvrtině svým nástupem. Bohužel můžeme jenom litovat našich volných střel, kdy naši střelci z trojkové vzdálenosti nebyli schopni, možná až snad na standu Zuzáka, trefit jedinou volnou střelu. A tam bohužel nám nefungovala ani obrana. Dostali jsme fůru jednoduchých košů, nebyli jsme důrazní. To, co jsme dovolili Ústí pod naším košem, to bylo až trestuhodné. Místo toho, aby jsme použili faul, aby jsme se třeba i vyfaulovali, tak jsme před nima ustupovali a nechali je dávat jednoduchý koše. V tom dneska naprosto tam dominoval Corey Abercrombie, ale de facto Ústí předvedlo asi dobrý výkon, to je na domácím trenérovi, ale my jsme zklamali celý čáře. Ještě jednou gratuluji vítězství. Pár slov trenér domácích Martin Staleho. Tak díky za gratulaci, za vítězství jsem hrozně rád, potřebovali jsme vyhrát, šli jsme za ním. Myslím si teda víceméně, že to vítězství bylo zasloužený. Celkem, když to tak sečtu, tak si myslím, že jsme odehráli 25 velmi slušných minut. Měli jsme tam velmi dobrý pasáž, asi třikrát, kdy jsme udělali několikrát bodovou šňůru. Bohužel po téhle šňůře většinou přišlo jakýsi nějakým způsobem uspokojení. A kdy zase přišla šňůra od Jindřichova Hradce, nicméně naštěstí ty naše lepší okamžiky byly delší než okamžiky Jindřichova Hradce. Slušně jsme hráli v útoku pick and roll, zejména Michal Čarnecký. Z toho samozřejmě těžil Corey Abercrombie a dával v celku jednoduchý koš po jeho přihrávkách. Takže za vítězství jsem hrozně rád a myslím si, že jsme se ho dneska zasloužili. Poprosím hráče hostí o krátké zhodnocení zápasu. Jak řekl trenér, tak dostali jsme spoustu jednoduchých košů spod koše. Především pivoti Abercrombie nám dělal problémy, ale její nájezdy a dokázali se půjčit míč, rozhazovat to. A dostali nás do rotací, kdy opět byli po nájezdu sami v koši. V obraně v útoku jsme se nedokázali vytvořit úplně jako nějaký jednoduchý situace, kdyby jsme vyhodili, měli úplně volnou střelu. Já se vše. Děkuju. Jako poslední Pavel Bosák, hráč domácí. Já jsem strašně rád, že premiéra na domácí půdě mi vyšla, že jsme vyhráli. A když Čarda prostě udělá klid ve hře, tak umí hrát dobrý basket a to je tak všechno.